Jakýma pocitama si vešel sem do haly? Pocitama, že to je hodně stará hala. No, oni jako mají tady takovýhle superstary podle men, ale ta hala jako, myslím, že bude lepší, no. Jak se cítil na palubovce? Hele, klasicky ztráceně, protože jako začíná jiná hala, jiný tlak, jiné počasí, jiné světlo a další věc, ale jako potom to rozjelo, klasicky trošičku prohřál a už to bylo lepší. Když jsi tady procházel těma chodbama a viděl si ty jména, udělalo to s tebou něco? Asi nic. Ani jsi neříkal, když vidíš tamhle ty vlajky, že bys něco podobného třeba taky chtěl dosáhnout? No, já si myslím, že v Budějkách je toho hodně víc, těch vlajek, no. Tady jenom jich kolik? 1, 2, 3, no nějaký 6. Není to docela moc, no. V Trentinu toho bylo víc, no. A na Otek by měli být tak jak? To taky musíme vyhrát, no. Bude to docela velká jízda a hodně těžká. Tak co teda udělat pro to, aby jsme jich začali tu jízdu? Musíme začít každý od sebe a připravit se o hlavě a jít prostě na ten zápas jeho užit. Protože takovýchto zápasů za kariéru je strašně málo. Hrál jsem podobní zápasy Ligy mistrů s Budějkama, hrál jsem proti Čivitanově a proti Trentu a bylo to super. Dokonce my jsme vyhrávali nějaké sety a s Trentem se prohrálo 3-2 v Budějkách. Dá se na to navázat? Ten volejbal je furt stejný. Jako vidíme prostě, jak nám to začne dařit a myslím, že prostě budeme hrát a něco z toho bude. Chceš mi ještě něco říct? Děkuji našim fanouškám, že nás sledujete a nás podporujete, takže držte nám pěsti a děkuji vám moc.